Ahoj, tak já vás zdravím u nového videa, které bude takové povídací, jak jsem říkala, omlouvám se, chodí mi tady pejsci, takže možná uslyšíte takové ťapkání. No a já jsem vám teda v minulém haulu ukazovala, že jsem si nakoupila tady produkty z Keto Diet. Je to vlastně ta modrá nějaká bodka, ťupka, kulička, nevím, jsou na to reklamy, jo, já jsem ji už taky viděla. Já jsem si ji teda objednávala na základě toho, že ji měli na pilulka.cz, kde platí Sodexo karta, tak pokud v práci dostáváte vlastně stravenky, peníze na jídlo nebo na tady ty věci na Sodexo kartu, tak můžete vlastně koupit si to za ty peníze. Můžete si to tam prostě našetřit, jako já, neutrácet ty peníze a potom můžete jít hurá a koupit si něco takového, jako je třeba keto dieta. Pokud máte stejný problém jako já a už po milionte xt se snažíte nějak zhubnout, nějak se dostat do formy a držet dietu. Samozřejmě spoustu lidí řekne, že to jde jinak, že mám prostě cvičit, že se mám hýbat, že mám jíst pravidelně, že mám jíst málo, že mám jíst hodně, že mám jíst vyváženě, že prostě mám přestat jíst sladké, mám přestat jíst tohle a tamto. Jo, spousta lidí vám prostě řekne, že to keto je to špatné, je to prostě dieta, je to drastická dieta a tak dále. Samozřejmě já jsem si všeho vědoma. Já už prostě za sebou mám spoustu zkušeností se spoustou diet. I když já jsem jako nikdy nebyla úplně na nějaké diety vyloženě, že bych držela, nevím, banánovou dietu a bramborovou dietu a takovou dietu a hento, to zase ne. Ale já jsem se spíše vždycky zaměřovala na nějaké půsty. A já jsem jakoby často takhle jako drasticky. Víte, co já vám to řeknu asi takhle? Prostě já, moje stravování je drastické už od mého dětství, jo? A to je ten problém. Já prostě nemám zdravý návyk na jídlo a já mám s jídlem obrovský problém. Já to prostě si uvědomuju. A to je právě to, že já buď nejím vůbec, nebo skoro vůbec, nebo naopak prostě se strašně přejídám, protože to tělo samozřejmě nemá ty živiny, já mu ho nedodávám, já prostě nejím pestře, já mám prostě problém s tím. Vím, že je to všecko moje vina, že s tím mám a můžu něco dělat, ale bohužel já prostě v tomhle se nedokážu ovládat, prostě nevím, jo. Samozřejmě od dětství jsem měla vypěstovanou extrémní závislost na cukru, opravdu extrémní závislost na cukru a dodnes, pokud bych prostě mohla já sama sebe jako dítě vychovávat, tak bych si řekla, nedávej si to sladké, jo. A i když to vidím, jak ti rodiče prostě těm dětskám dávají tu volnost prostě s tím sladkým, tak jenom kroutím hlavou a říkám si, jako zaděláváte mu na velké problémy, jo. Protože to děcko to samozřejmě nechápe, neuvědomuje si to, jo. A já jako děcko opravdu, já jsem chtěla jenom sladké. A mně to zůstalo do dneška, že v podstatě já bych žila jenom z cukru, jo. Já prostě mám problém už od toho dítěte jíst normální stravu, jo. Prostě jakmile já nejím vůbec, tak potom samozřejmě to moje tělo začne vyžadovat si ten cukr, začne si vyžadovat tu energii, jo, tu prázdnou energii, nebo jak se tomu říká, jo, prostě začne si vyžadovat vlastně to sladké. A to je jediné, které já prostě dokážu pozřít, jo. A pořád se točím v takovém jakoby bludném kruhu, kdy prostě já to sladké už jakoby nesnáším, já ho nenávidím, mě ani nechutná. Ale je to jako droga pro mě. Jo, já se nedokážu ovládat, je to prostě, já to vždycky si tak říkám, já jsem prostě jak feťák, kterému prostě, který se snaží přestat, ale jakmile před něho prostě tam na stůl položíte balík drog, tak on prostě potřebuje obrovskou vůli, aby se nevzal, jo? Protože prostě to tam má naservírované pod nosem a to je přesně můj případ, jako, jo? Že já to prostě nevydržím, jo, a jakmile prostě, já nevím, když bych ní vůbec nic doma neměla, tak já jdu si udělat prostě cukr, karamel nebo něco, prostě já vím, že to je špatně, jsem na sebe strašně naštvaná, bojuju s tím, prostě říkám od dětství, bojuju od dětství se stravovacími problémy, zažívacími problémy, prostě vyprazňovacími problémy, řeknu vám to, jak to je, prostě bojuju s tím prostě od malého děcka. Nějak jsem k tomu nebyla vedená, k zdravé stravě, u nás prostě se to nikdy nevedlo, jo, říkám, vyrostla jsem prostě na tom cukru, vyrostla jsem na nepravidelné stravě, neměla jsem pravidelnou stravu, takže jsem prostě nebyla naučená k té stravě, nemluvím o tom, že jako děcku jsem nebyla vůbec naučená na pitný režim,
Takže já jsem dlouhé roky ani jako vůbec nepila, vůbec jako, takže já jsem se prostě odrovnala nějak jako to, co je, Kevine, prosím, on mi tady kňučí, pojď, se omlouvám, tak. Jo, takže prostě já s tím prostě strašně boju a já tady v tomhle já nemám tu vůli a pořád jako selhávám a zkoušela jsem prostě nějaké detoxy, začala jsem si studovat ty půsty, nejdále jsem vydržela 7 dní nejíst, jo. Ale problém je, že mám ještě nějaké už jakoby při nějaké další jiné zdravotní problémy, které mě to úplně neumožňujou, jo, a prostě já potřebuju tu potravu, nebo potřebuju něco do toho těla dostat. Takže jako já pořád s tím jako nějak bojuju a pořád prostě prohrávám, ale pořád se nevzdávám a pořád chci. A teď jsem si uvědomila, že se začínám dostávat do fáze, kdy prostě cítím, že si začínám, jako nebo že prostě už cítím, že to není dobré. A že si zahrávám prostě i opravdu se svým zdravím, se svým životem vloženě. A začala jsem mít takový prostě opravdu špatný pocit z toho, nebo začala jsem mít strach. Začala jsem mít strach prostě, přeci jenom nemládnu. A začala jsem mít strach, ať si neuženu nějaké vředy žaludeční, nebo prostě ať si žlučník, jo, a tady ty věci. Ať prostě to nedojde do fáze, kdy si řeknu, prostě byla jsem pítoma, nic jsem s tím neudělala. Jo, další věc je ta, že mám prostě už jako velkou nadváhu. Přibrala jsem po užívání určitých léků před několika lety a vzhledem tomu, že mám prostě poruchu štítné žlázy, sice to není na medikaci, neberu žádné léky, ani nechci, ale jako nemám to, není to v takové fázi, taky nechci, aby to tam došlo do té fáze samozřejmě. Takže jsem se rozhodla, nebo takhle, díky tomu i mi ta kila nejdou tak dolů, jak prostě někomu jinému, který prostě přestane jíst léky a nějak normálně funguje a najednou mu to jde dolů, mě to prostě dolů nejde, jo. Já si to musím fakt jako vydřít úplně jako strašně moc, ale pořád prostě se mi to nějak jako nedaří, vždycky něco zhubnu, ale potom prostě zase jako do toho spadnu a zase jedu od začátku a pořád dokola samozřejmě, jo. Takže jsem se rozhodla pro toto i z toho důvodu, že teď jsem ve fázi, kdy mě se prostě střídá, hlavně já trpím strašným nechutenstvím, jo. Já mám ráda jídlo, ale mám k němu hodně špatný vztah. A já prostě jsem teď ve fázi, kdy mě prostě přestalo úplně všechno chutnat, jo. Mně prostě přestalo chutnat i kafe, takže už ho nepiju. Mně prostě, já cokoliv sním, tak mě to prostě nechutná. A kolikrát jím i z toho špatně. A je úplně jedno, jestli je to normální, běžné, teplé jídlo, polévka nebo cokoliv. Mně je prostě špatně. Mně už to jako, ani mi to nechutná, nedělá mi to radost. A já vyloženě jím jenom proto, že prostě jíst musím. Jo? A já jím prostě jakoby z donucení a násilím. Jo? Nebaví mě si vařit, nesnaším to, neumím to ani, nevím prostě, nemám tu fantazii, neumím prostě já si něco vymyslet, jo. A jím strašně jednodruhové jídla, jo? Že prostě se do něčeho posednu a to mám od děcka. A já potom jím jenom to. Já prostě potom jím jenom to furt dokola, dokud prostě se toho nepřejím, že už to nechci ani vidět a zase si najdu něco nového a zase, jo. A já to tělo vždycky dostanu do bodu, kdy ono je prostě vyhladovělé, protože mu chybí všechny ty živiny, prostě všechno. A já v tu chvíli prostě mám hlad, jo, třeba celý den skoro nic nejím. A samozřejmě večer mám strašný hlad, jo, začnu prostě mít a teď ty chutě a všechno a jadu a sežeru prostě zas nějaké prostě s prominutím sračky a všechno to do sebe narvu jedno za druhým. Nebo prostě mám nějakou jako krizi, něco mě mrzí, něco jsem z něčeho smutná, nebo prostě mě něco trápí, tak zase jadu a do toho se prostě nabalí nějaké emoční přejídání a tady ty věci, pak je mi zase špatně a pořád dokola a je to můj jako boj, je to můj velký boj, jo. Jsem prostě schopná se v mnoha věcech nahecovat, jsem schopná prostě cvičit, baví mě to, jsem schopná prostě fungovat, ale to jídlo je prostě můj hlavní nepřítel a můj strašák, tak. A proč jsem se rozhodla pro tuto keto dietu? Rozhodla jsem se pro ní z toho důvodu, že já už jsem ji teda jednou zkoušela, ale to jsem byla prostě taková úplně neznalá,
měla jsem zrovna, jsem vyhrála nějaký kupon na tu keto dietu a já jsem si vlastně koupila ji a já jsem nevěděla, že se to dělí na ty fáze, že prostě bych si pak musela koupit ještě tu druhou fázi a tu třetí fázi. Takže já jsem měla jenom tu jednu a držela jsem to a bylo pro mě uklidňující, že nemusím přemýšlet nad tím, co budu jíst, nebudu jíst. Prostě to víte. Vy prostě přesně víte, co budete jíst, protože vám to někdo jakoby řekne, jo? Vy to máte prostě manuál, máte tam nějaký jídelníček, já jsem se teda ještě tady nedívala, jak to funguje, ale prostě tady mám, hele, že se mám měřit. A vy prostě jedete podle toho jídelníčku, nebo prostě, jo, vy prostě přesně víte, co budete jíst, jo? A to je právě pro mě teďko, že já si chci od toho jídla odpočinout. Takže proto z toho důvodu, já jsem si objednala tu první fázi, čistě, jak můžete vidět, toto je moje první fáze a jsou to jenom koktejly. Takže já nebudu jíst, já budu jenom pít koktejly, jo? Já prostě, že to jídlo nechci ani vidět a hlavně jsem si řekla, třeba moje kamarádka právě tu keto dietu vždycky držela po porodu, vždycky zhodila jako víc jak 15 kilo a taky říkala, je to pro ní ideální, jo, protože ona se stará o domácnost, o manžela, o děti, samozřejmě musí vařit a jo, jako to jo, ale pro ní, že to je takový prostě uklidňující, že ona se na to těší, má z toho radost, jde si prostě udělat to svoje jídlo, je to jenom její a že jí to prostě dělalo radost, dělalo jí to dobře. A hlavně jakoby tím, že zhazovala ty kila, tak samozřejmě, že se cítila i dobře, že jo. A prostě věděla, že nic jiného prostě nesmí, jo, protože vy musíte se dostat... Tichučko, tichučko! To je první... Tichučko, miláčci, miláčci! Já budu pustit. První středa v měsíci, zkouška sirén. Právě proběhla zkouška sirén. Takže tak, takže co jsem chtěla říct? Teď mě přerušili nit. Nevím teď, co jsem říkala. No já fakt nevím. Já nevím, co jsem říkala. Hele, tam nemají ten. Tyjo, já bych mohla... Hele, zaplaťte mi reklamu, já vám dělám reklamu tady. Doufám, že to bude dobré. Protože tady je také to, kterou jsem měla předtím, tam jako, mě tam nechutnaly ty kaše. Ona mi chutnala, ale ty kaše mi nechutnaly. Ale prostě víte, co dá se to prostě přežít, jo? Jako tím, že mě nechutná nic a já se potřebuji vyčistit, proto jsem si koupila i to aloe, proto jsem si koupila ty čaje, ostropestřec, všechny tady ty věci, s tím, že já si to prostě namíchám do toho koktejlu. Doufám, že můžu, ale jako to jsou prostě byliny, takže předpokládám, že můžu. Akorát nevím, jak je to s tím cukrem, já si to samozřejmě jako všechno přečtu. Ale já jsem si právě říkala, že stálo mě to hodně peněz, říkala mi to i ta kamarádka. Jde o to, že prostě když za to fakt jako vyhodíš ty tisíce, tak prostě víš, že si do toho investovala ty peníze a prostě tě to motivuje, aby si to neposrala, že jo? A prostě držíš si to, fakt si nic nedáš, protože já opravdu nemám tu vůli a já i když já si to v tu chvíli uvědomuji a říkám si prostě nedělej to, tak já jdu a udělám to, já prostě nemám tu vůli, já jsem prostě nějaká, já nevím, já mám prostě nějaké, občas mám takové sebedestruktivní sklony a ty se u mě prostě projevujou tím jídlem, jo, prostě tím jídlem. Že prostě já, i když vím, že už mi není dobře, už je mi zlé, tak prostě, nebo že vím, že mi z toho bude zlé, tak já to prostě nedokážu ovládat. Já to prostě, je to silnější než já, i když já prostě v tu chvíli si to uvědomuju, tak prostě já to nedokážu, já to neumím vysvětlit, jo. Takže já prostě na jednu stranu to chápu a já prostě si uvědomuju to, že v případě, že já bych onemocněla a teďko prostě by mi doktor řekl, hele, nesmíš jíst tady to, tamto, prostě máš zakázané, zabije tě to, tak já prostě bych zemřela, protože já bych to jedla. Já bych to prostě asi, já fakt nevím, jo. Sama jsem si vždycky říkala, že to nedokážu pochopit, že ti lidi to nedokážou. Možná, že ne, jo, možná, že prostě potřebuju
jako spousta lidí potřebují fakt takový kopanec, prostě fakt kopanec do koulí a pohrozit tím, že už je fakt zlé, jo, a potom až si řeknou, aha, prostě fakt jsem pitoma, nebudu to dělat, prostě tohle, jo, ale já nechci dojít do toho bodu, kdy musí se něco zlého stát, aby se mi otevřely oči, já tam nechci dojít, jo, a strašně s tím bojuju. Takže jsem si řekla, že to prostě vyzkouším a samozřejmě bojím se neúspěchu, ale nechci si to připouštět, prostě chci konečně to dotáhnout do konce a i proto jsem si říkala, že chci to prostě zveřejnit, chci prostě o tom mluvit, protože se o tom nemluví, protože lidi opravdu občas mají problémy a každý prostě, kdo zrovna tady tyto problémy nemá, tak řekne, ježišmarja, takové starosti bych chtěla mít a no tak to prostě nebudu žrát, jo. Ale prostě neuvědomují si, že ten člověk s tím strašně bojuje a strašně tím trpí a brečí a je úplně vyřízený a má z toho prostě fakt depky a je zhnusený sám ze sebe. A není to nic příjemného, když ještě to okolí do vás prostě kope a vysmívá se vám a hlavně nemáte tu podporu, protože nikdo vám nevěří. Prostě nikdo vám nevěří a jakmile vy řeknete, hele, já se o něco snažím, jo, jak třeba prostě nejím sladké nic a oni prostě ještě jdou a dají vám to před vás prostě a řeknu, ale prosím tě, to zas jenom kecáš prostě a naservírujou vám to pod nos, jo, a když vy to odmítnete slušně, tak se ještě urazí a když vlastně to sníte, tak se vám ještě vysmějou. Prostě chci vám říct jedno, pokud je tady někdo, kdo mě sleduje a bojuje taky tady s těmahle problémama prostě se svojí váhou, se svým sebevědomím, bojuje se svojí vůlí hlavně, především se svojí vůlí a sami se sebou prostě. Chcete něčeho strašně moc docílit, je to pro vás jakoby enormně důležité a samozřejmě, že vám každý bude říkat, prosím tě, jako co ty chceš zhazovat a však jsi mladá holka a je lepší bytky přejší, protože pak budeš nemocná a když je někdo hubený, tak nemá co schazovat a takové debilní kecy prostě každý víme dobře, jak se cítíme a proč se tak cítíme. Samozřejmě nehledě na to, že já díky tomu boju prostě s problémama s klouby, od malička prostě mám špatné držení těla, mám křivou páteř, takže prostě to všechno je pro mě strašná zátěž, jo. A tím už trpí i ty kolena, i ty kyčle, prostě všechno. Je mi prostě 30 let, 32 dobře, a já se cítím prostě strašně staře už. Já se cítím prostě už úplně jako vyřízená, jako zdravotně, fyzicky prostě jsem vyřízená, jo. A přijde mi to, že to není normální. A není to normální ani v 50, není to normální, že vás něco bolí. Jo, není to prostě, že to tak musí být, jo, že jako co si čekala už prostě po 30, už pomalu jdeš do hrobu a takové keci někteří takhle s váma budou mluvit, jo. A to je to, že my se prostě s tím smířujeme, že nás prostě to okolí tlačí do toho, že to je prostě normální. Že je normální, že nám není dobře. Není to normální. Není to normální. Prostě si to způsobujeme sami. A pokud bojujete s tím, že vás nikdo nechápe, že vás nikdo nepodpoří, tak vám řeknu jednu věc. Tak to prostě je, nikdo vás nepodpoří. Prostě. Pokud máte někoho, kdo vás prostě bude podporovat od začátku až do konce, tak si toho nesmírně važte. Já vám prostě to přeju. A je to obrovský dar, jo, protože opravdu v dnešní době vás nikdo nepodpoří, nikdo vás prostě, jako nesmíte na to čekat, takhle, jo, nečekejte na to, až vám někdo prostě pomůže, až vás někdo podpoří, až vás někdo namotivuje, až prostě někdo to udělá za vás. Ne, je to prostě na vás, musíte bojovat sami a hlavně vy musíte být ten, kdo vás podpoří, kdo vám bude věřit, buďte na sebe hodní, prostě fanděte si, buďte vy sami sobě tou největší oporou a tím největším prostě vzorem sami sobě. Jo, protože to je to, co vám nikdo, jakoby, když to nedovolíte, tak vám to nikdo nemůže vzít, jo. A prostě nesmíte se sami na sebe vykašlat a sami prostě to vzdát. Jo, prostě bojujte, dělejte to, co vás těší, co vám dělá dobře a neposlouchejte ostatní, prostě neposlouchejte okolí. Protože víte co, oni zas mají sami svoje prostě věci, s kterýma bojujou a pokud oni taky s tím bojovali, tak oni prostě to přijali. Možná to vzdali, prostě přijali to a nějakým způsobem to tlačí i vám, jo.
ale vy to vzdávat prostě nemusíte. Protože vždycky je ta naděje, vždycky je ta šance a vždycky prostě člověk musí vždycky vstát, když zase spadne, tak je důležité prostě znova se postavit a znova jít prostě dál za tím svým cílem a nevzdávat to. Já jsem taky prostě milionkrát už spadla, vyzkoušela jsem spoustu toho a zase jsem si řekla prostě a každý rok znova a znova a znova se prostě do toho pouštím a hledám tu svoji cestu a prostě věřím, že jsem teď na správné cestě. Neříkám, že prostě fakt to dopadne, doufám, že ano, ale prostě nechci to vzdát, nikdy to nechci vzdát, prostě nikdy si nechci říct, ježiš, tak už to je, prostě kašlu na to, už to nemá cenu. Prostě má to cenu, jo, pokud pro vás to má tu cenu a ten smysl a fakt moc to chcete, tak prostě do toho běžte. Prostě běžte a udělejte to a dělejte to a snažte se a prostě běžte. Nikdo neuspěl ze dne na den prostě v ničem ve svém životě ani v tomhle a každý prostě s něčím bojuje a nedokáže takhle prostě jakoby řešit problémy druhých, jo. Prostě musíme my sami sebe podpořit a sami prostě za sebe bojovat, tak to prostě je. Takže neočekávejte, nečekejte na nikoho, běžte do toho. Třeba i se mnou, nemusíte jít do té keto, samozřejmě jsem zkoušela i kalorické tabulky, to vám chci říct, kdyby mi třeba někdo chtěl říct, ať si jako dělám ty, já teď nejsem prostě ve fázi, kdybych byla schopná si vařit a to jídlo chystat, protože jsem teď ve fázi, kdy se mi to jídlo hnusí, kdy je mi odporné a můj cíl je ten prostě teďko si dát tady tu očistnou kůru, keto dietu a potom chci postupně navázat zase zpátky na ty kalorické tabulky a chci prostě v tom pokračovat. Chci si potom zase, chci prostě se vrátit k tomu jídlu a mít z něho zase ten požitek. A chci si to potom jako snažit se to držet, jakoby už, jo. Takže já ty kalorické tabulky mám, jo, vím, jak se to váží, zapisuje, je to skvělá věc, doporučuju, je to fakt super. A hlavně je to super v tom, že vy si strašně uvědomíte, co fakt špatného jíte, jo. Že vy si uvědomíte, když si to tam zadáváte a i když si to tam zadáváte a přesto třeba uklouznete a ten den prostě sníte něco blablabla. Takže vy vidíte prostě, jak vám vyskočí ty tuky a ty sacharidy, jo, a žádné bílkoviny, žádná vláknina, prostě nic a vy prostě si vidíte najednou, že prostě žerete jenom ty tuky. A vlastně nemáte pocit, že byste jedli tuky, jo, ale oni jsou prostě skryté už v těch potravinách, jo, že vás to ani nenapadne. Prostě jste nad tím nikdy nepřemýšleli, jo. A najednou do toho světa proniknete a řeknete si, aha, tak už to dává smysl. Protože vy můžete mít pocit, že nic nejíte, ale podle těch kalorických tabulek se dozvíte, že jste prostě se přejedli těma tukama, ale vlastně jste tomu tělu vůbec nedali žádné bílkoviny, nic, jo. Takže jako kalorické tabulky, taková zelená ikonka, dávám tady, když tak jakoby to, jak to vypadá, jako velice doporučuji, i když těch aplikací je jako velká spousta. Je to skvělá věc, hodlám se k tomu potom vrátit, abych prostě se tak jako nerozežrala, ale já si potřebuju teďko nastavit nějaký řád, nějaký systém a naučit se to, ale první si chci prostě odpočinout, proto jsem si teda vzala jenom ty koktejly s tím, že nic jíst nebudu. A druhou fázi už mám prostě nějaké jídla, kde už si jakoby budu ty jídla chystat a já prostě mám takovou představu, že já se u toho jakoby naučím jíst. Já vám teda teď ukážu, co tam za ty jídla jsou. Samozřejmě si můžete tuším vybrat i zase tu koktejlovou verzi, kdybyste chtěli. No a tu třetí fázi pravděpodobně si taky vyberu jako ty jídla. Jo, takže toto je můj plán. Já vám to teda ještě ukážu asi na konci, nebo teď vám to ukážu. Jo, takže tady můžeme vidět, že tady mám, já ani sama nevím, co tam mám, jo. Takže tady jsou nějaké těstovinky, tady nějaký ty brďo, to jsou asi nějaké kapsičky s nějakým jablíčkové a, jak se to jmenuje, to je takhle, jablečné a co to je, z kořice. Jo, potom tady nějaké omelety, či co to, asi kaše, placičky, nějaký čokoládová palačinka, podívejte se, takže i to sladké tady bude. Tady nějaká polévka, která vypadá teda úplně jako luxusně, taková koprová, milou kopr. Tady je taky, hele, kuřecí polévka, rajská polévka, tady je chlebík, tady jsou nějaké taky jako krekry, nebo co to je, dívejte se, nebo nějaké jako tyčinky, ty brďo. Tady je asi taky nějaký chlebík, akorát zase jiný se dívám. Piňa koláda, hele, tady je koktejlek, takže koktejly jsou tady taky, vanilkový, mango,
a lesní ovoce. Takže tady jsou taky ty koktejly. Takže to je úplně super, že tam je tak obsažené už všechno. A prostě jo, a je to taková, jako mě to fakt jako vyhovuje naprosto a je to teda tahle stá. Takže jsem zvědavá, jak to bude chutnat. Ještě vám potom, když tak ukážu tu, kterou jsem měla, já vám tady dám fotku té, kterou jsem měla a tam je prostě, ta byla taková hnusná. Hlavně ty kaše. Jako ty kaše, to jsem prostě opravdu některé ty kaše jsem vůbec nejedla, protože já jsem to nedokázala ani pozřít, jo. Takže tam mi fakt nechutnala. Takže tady mám teda teďko koktejl jahodový, vanilkový, asi nějaké lesní ovoce a tady mám oříšky a čokoláda. A ještě budu mít také pěkné dozičky, divit. Takové pořádné krásné dozičky. No těším se na to, těším se na to. No takže tohle video bylo takové jako povídací, trošku doufám, že motivační. Říkám, budu moc ráda, pokud třeba opravdu se to najde někdo, kdo tu dietu vyzkoušel, nebo třeba s tím bojuje, třeba za vaše zkušenosti, vaše příběhy. Já to s váma ráda prostě proberu, já vás ráda podpořím, prostě já tu ráda pro vás budu, protože prostě já přesně vím, jaké to je, když vás někdo schazuje, když se vám někdo vyloženě vysmívá prostě a ti lidi si to jakoby v tu chvíli, já si myslím, že ti, já to chápu na jednu stranu, jo, protože když vy tolikrát prostě selháváte, tak ti lidi prostě vám nevěří. A vy sami si nevěříte a oni si prostě neuvědomují, že to nechcete slyšet, jo? Že vy právě potřebujete tu podporu a že vám to strašně ubližuje, když oni to dělají a říkají. A oni si to prostě neuvědomují a jsou lidi, kteří, když je na to prostě upozorníte a řeknete jim to, tak oni to prostě nechápou, ještě se jich to dotkne. Takže já už to s nikým jako probírat nebudu, já už prostě to pouštím jedním uchem tam, druhým ven. Jo, a já to prostě budu probírat jenom s váma, takže se můžete těšit, že tady budu to všechno na vás chrlit. Neříkám, že se teď bude všecko jakoby točit kolem diety, ale asi třeba vždycky po týdnu, nebo já nevím, se prostě zmíním, nebo prostě udělám nějaké hlášení prostě, jak na tom jsem. Třeba i jako to, doufám hlavně, že mi půjde dolů nějak ta váha, protože jak říkám, mám tam tu štítnou žlázu, trošku nějaké tohle, chci podpořit to trávení, jo, do toho nějaké samozřejmě jod a tady ty věci, magnézium, hořčík, bla, bla, bla. Pak mám teda ještě jedno takové jakoby léčivé zařízení zdravotní, nevím, to vám prostě taky někdy jakoby třeba představím. Akorát já jsem prostě zase líná se tomu věnovat a dělat to, ale prostě musím, prostě řekla jsem si, že opravdu potřebuji něco udělat pro své zdraví a letos chci opravdu i hodně dát tomu pohybu a chci prostě do světa, takže tak. Takže doufám, že vás tohle video nějak neotrávilo, že vás nenudilo prostě nějaké, samozřejmě nikdo nechce poslouchat nějaké plky o dietě, ale prostě pro nás ženské a některé prostě víc, některé míň, je to prostě téma, které ano, někde je tabu, někde se řeší moc. Neříkám, já tady neříkám o světu, že prostě keto dieta je nejlepší na světě, ale pořád je to asi lepší, jako je to prostě pořád stokrát lepší, než mé stravování aktuální, jo? Prostě to vám můžu říct rovnou. Protože jako s tou keto dietou moje tělo dostane něco, co prostě nedostává, jo? Já tomu prostě věřím, je to tak. Jo, samozřejmě nejde to držet jako furt a věčně, je to na nějakou dobu, ale chci prostě zkusit, chci do toho jít, těším se na to, jsem do toho prostě teďko hr, doufám, že mi to vydrží. Nejtěžší pro mě bude se udržet, ale věřím, že prostě nesmím. Prostě teďko tady je to, že nesmím. Jo, že při tady tomhle tom prostě já nesmím si vzít nic jiného, protože tím naruším celý ten proces, jo, takže fakt nesmím. Asi plánuju, že se vážit jakoby nebudu, budu se spíše měřit, je to lepší, protože já do toho chci i aktivně cvičit a to vážení vás prostě strašně demotivuje a jakmile začnete jakoby aktivně cvičit a posilovat, tak vám narůstají svaly jsou těžší než tuk, jo, takže jedině třeba pokud tak si poříte nějakou váhu speciální, já potom třeba řeknu se kře, ať přiveze, ona takovou váhu má, nechci si ji zbytečně kupovat a je to fakt váha, která prostě vám jako v aplikaci mobilu vyjede prostě, jak se vám hýbají svaly, všechno, jo, prostě všechno vám to řekne, jo, opravdu vám tam vyjede všechno, tuky, svaly, jo, a tohle ty věci, takže to je super, jo, to je super, ale na klasické váze se prostě nevažte,
protože jestli u toho začnete i cvičit, tak prostě svaly půjdou nahoru a ta váha se vám nehne a vy si to budete prostě, jak vám to řeknu na rovinu, v prdeli, že prostě ta váha nejde dolů. Měřte se, vemte si metr a prostě se měřte. Já už jsem se měřila, než jsem začala cvičit, takže jako tady jsou i nějaké ty tabulky, já si to všechno prostuduju, jo. Máte tady prostě tabulky na, na měření se, všechno si to jako, jako přečtu, pročtu, hlavně jo, se podívám, co můžu, nemůžu si dovolit, jestli třeba, kdybych měla velkou krizi, jestli můžu vařit kafe. Vím, že kamarádka si ho tuším vařila, akorát samozřejmě myslím, že bez mlíka a tak dále, jo, ale jo, jako musím se do toho podívat. A fakt jsem si prostě striktně řekla, že nesmím prostě nic, co tady nesmím, prostě nesmím, jo, jedině tady tohle sto. Takže jsem teda zvědavá. A když budu mít velký hlad a velké chutě, tak i z toho důvodu jsem se nakoupila toliko čajů s tím, že prostě ty čaje se stanou prostě mým tím. Ale samozřejmě musím si to ještě prostudovat, jestli já vlastně můžu pít ty čaje, pokud jestli to není třeba i omezeno na nějaké ty čaje a takhle. Musím si to prostě opravdu prostudovat, já to nevím, takže vám to tady nebudu říkat, jo? Jako je možné, že nesmím pít čaj, jo? Nebo třeba nesmím určité druhý čajů pít, jo? Třeba tam bude, že nesmím ovocné, nebo já nevím jaké, jo? Takže to já se na to jako budu muset podívat, když tak ty čaje na mě počkají po dietě, to se jako nic neděje. Všechno si to prostuduju, kdybyste třeba chtěli, něco vás zajímalo, nebo tohle, tak mi prostě napište do komentářů nebo třeba do soukromé zprávy. Můžete i na Instagram, nebo já teď nevím, jestli se dají psát zprávy na YouTube. Já vím, že když si to šlo, ale teďko si nejsem jistá. Ale klidně mi napište na Instagram, nebo na Facebook, nebo prostě tak. A klidně vám prostě jako řeknu, nebo prostě není problém, kdyby náhodou někdo jako něco chtěl řešit. Ale nejsem odborník, ale chci to prostě sdílet. To je další prostě motivace pro mě, že to sdílím a já nechci selhat, jo? Já prostě, když už je to jakoby veřejně, tak si prostě říkám, že se nechci strapnit. Nechci prostě, jako že by to pro mě bylo jako mnohem tvrdší, ještě kdybych se na to vyprdla, tak jako to by bylo pro mě hodně těžké, no. To by prostě pro mě byl velký průser. To jako já nerada jakoby tak, já nejsem soutěživá, ale nerada se vzdávám, nerada prohrávám, když je to prostě už, jako když jsem sama a nikdo o tom neví, tak prostě tak nějak v tichosti, jo. Ale pokud už tady prostě, že jo, někdo, tak jako chtěla bych to fakt dotáhnout do konce a fakt bych chtěla na sobě zamakat. A hlavně, dámy, teď je ideální čas, prostě je zima, venku je hnusně, zima prostě, sněhy, ledy, prostě deště, větry, takže jako je to třeba ne, že do plavek, ale prostě dostat se do té formy, ať prostě jakmile přijde jaro, léto, ať můžeme běhat jako laňky, mít prostě tu energii, elán, vůli do života. Takže jsem si řekla, že teď je fakt ta ideální doba, prostě ideální doba a nejdůležitější samozřejmě je cítit se dobře, mít ze sebe dobrý pocit a prostě jakoby je to všechno se vším prostě souvisí, samozřejmě psychika i s tou fyzičkou a tak dále a tak dále. Nebudu už to více rozebírat, takže toto je moje cesta, na kterou se teďko jako vydám. Ještě se teda musím rozhodnout, kdy s tím začnu, nejdříve si to všecko prostuduju, mám tam ještě tu slavnou, tu kožrouckou polévku, samozřejmě, že už jsem porušila, nejedla jsem jenom tu polévku, protože prostě, to je přesně ono, jo, to je přesně ono, že já jako nemám tu vůli a zase jsem si prostě, já si tam najdu nějaké to ale, jo, přesně také to od pondělka, od nového měsíce, od nového roku, až prostě tam bude oslava, tak přece před oslavou nezačnu držet dietu, jo, tam budou Vánoce, no tak před Vánocema nebudu držet dietu, když zase prostě bude cukrový a tady ty věci, jo. A furt prostě milion důvodů, proč nezačít teď a proč něco odkládat, prdlačky, ne, prostě teď. Takže teď jsem si zase říkala, ještě než budu držet tu ketu, tak si ještě můžu dát ty hranolky, ještě si můžu prostě udělat tamto s tím džemem nebo něco takového, ještě si dám to kafe s tím cukrem, jo? Prostě než budu držet, protože pak už nebudu moct, jo? A to je přesně ono a to je prostě úplně, že bych sama sebe normálně úplně bych si nabančila nejradši. Nejradši bych si nabančila, no, takže asi tak. Takže nedávejte svým dětem sladkosti, nepřehánějte to, prostě dítě nemůže žít z buchet a čokolády a marshmallownu a bonbonu a nevím čeho všeho, protože prostě vy to děcko zničíte úplně prostě. Ono bude dospělé a bude prostě, pokud bude uvědomělé jako já, tak na vás bude prostě nasrané, že jste ho naučili na tady ty věci, protože prostě odmala si nesete ty základy
prostě ty základy. A pokud jako děcko pijete jenom slazený čaj s tunou cukru, tak v dospělosti nepřejdete na vodu. Prostě nechcete pít vodu, protože ta voda vám nechutná. A ten čaj bez cukru je odporný, chápete to? Prostě jsou to ty základy prostě. A pokud jste starší a maminky nechcou těm dětskám dávat to sladké a prosí vás babičky, abyste jim ho nedávali, tak je prostě poslechněte. Jo, jednou za čas, samozřejmě, nebo takhle. Ale prostě ať to nervou do sebe. Ani nenuťte ty děcka jíst, když nechcou jíst. To je další věc. Já jsem měla prostě období, děcka to mají, jo, i z toho důvodu věřím, z těch sladkostí, že ty děcka pak nechcou jíst normální jídlo. Nechcou. A vy na ty děcka řvete, vy je nutíte, já už jsem to i viděla prostě na lidech, jak řvou po těch děckách, nutí je, aby to snědli. A i když to nesníš, tak už sladké nedostaneš. A takové vytírání, ježiš, co to je? Vy pěstujete v tom děcku odpor k tomu jídlu, jo? Prostě nás, když nechce jíst, tak ať prostě to nejí, jo? A to, že vy jste jako potom nasraní, že to děcko nechce jíst a chce jenom to sladké, tak to je prostě vaše vina. Jako to děcko se nenarodilo s čokoládou v hubě, chápete to, jo? A to je přesně to, že ti lidi se to neuvědomují. A já tím, že jsem si tím prošla, tak já to prostě vím, já to vidím a já prostě si to pamatuju. Mně přijde, že ti lidi vyrostou ze stárnou a zapomenou na to, že taky byli těmi dětmi, taky zlobili, taky vyváděli, taky měli pubertu, taky prostě dělali určité psikusy. Taky dělali chyby v životě, taky jako měli problémy, mi přijde, že na to lidi prostě zapomenou najednou, prostě úplně, já si to všechno pamatuju, a já si to sebou nesu do teďka, všichni si to neseme, jo, ale jako někde podvědomí, jako prostě skryté a já si to nesu prostě v tom vědomí a vědomě, jo, a občas mi i vyskakují různé vzpomínky, já si říkám, tyjo, jako vlastně, jo, že to bylo takhle a třeba tady to vzniklo, jo, že prostě tady tohle a tamto, jo. Takže opravdu, když vyrůstáme, tak je to nejdůležitější prostě a nejdůležitější a jako strašně se to podceňuje, protože lidi si řeknou, to děcko je malé, ono to stráví, ono to vyběhá. Jak je malé, tak to vyběhá třeba, jo, ale v dospělosti už to bude vyběhávat hodně těžko. Prostě tak to je. Takže všechny ty návyky a tak už si neseme prostě návyky, strachy a všechno si prostě neseme od toho děcka. A pokud prostě, jo, já jsem taky nechápala, že prostě moje sestřenka tak jako pila vodu, jo, nesměla pít slazené, nes toto a já jsem za to teďko dneska to vidím, když jsem si ťukala na čelo jako děcko a dneska si říkám, ty jo, ona se má, protože ona prostě má naučené jako tady ty návyky a nemá s tím ten problém, nebojuje s tím jako já prostě, jo. Takže tak, no, je to prostě takto, takže fakt si na to dávat pozor, protože ono, když máte nějaké návyky a tohle, tak je strašně těžké se jich zbavovat, jako prostě to přeprogramovat, jo. A pokud nemáte tu vůli a bojujete s tím, tak je to takřka nemožné, jako, ale možné to samozřejmě je, ale stojí to spoustu úsilí, energie a odříkání a slz a potu a všeho, ale prostě já nám věřím, my to dáme, věřím sobě, jsem na sebe hrdá, že zase se do toho pouštím, že zase mám prostě ten elán do toho a chci si ho prostě budovat, věřím si a prostě věřím tomu, že to teď dám prostě a nebudu poslouchat žádné, že ne, prostě mi to nezajímá, já jsem si řekla, že tak to bude, tak to je a jdu do toho. Takže vám fandím. Pokud jste taky v procesu, takže držím vám palce, vy to prostě dáte, vy to zvládnete, pokud chcete, přejete si to, tak to prostě bude, to vám říkám. Takže pojďme do toho spolu. Já teda to budu nějakým způsobem s váma sdílet, nebudu se snažit to tady nepřehlcovat jenom prostě dietou, ale budu vám dávat nějaké updaty, prostě nějaké prostě aktuální informace, jak to v mém světě, v mém boji probíhá, tak jo. Sledujte mě na mých Instagramech, třeba tam budu sdílet toho více v nějakých těch stories, pokud máte Instagram. Pokud ne, tak si ho založte, je to nejlepší věc na světě, můžete si tam dávat fotky jako vzpomínky, potom jenom sedíte, rolujete a díváte se na ty svoje vzpomínky a tak je to takové pěkné, takové album. Takže mě sledujte na mém hlavním Instagramu, kde dávám takto ty fotky. I na mém druhém Instagramu popisky, odkazy, nebo prostě ty názvy vám tady jako přidám. No a když tak mi teda napište vaši zkušenost, budu moc ráda. A
Nepište mi prosím vás nějaké, že je to blbost, že je to hnusné, že je to špatné a že si s tím něco udělám, neudělám. Já do toho jdu tak jako tak, takže prostě je mi to jedno. Prostě do toho jdu, děj se vůle boží a budu prostě sama sobě držet palce. A držím ty palce i vám samozřejmě. Takže já už fakt končím, bude to jako dlouhé povídací video. A já se na vás budu těšit u dalšího, které už bude asi nějakým klasickým vlogem. Takže se mějte krásně a já vám přeju krásné, úspěšné dny a mnoho zdaru do vašich snů a cílů na vaší cestě, prostě za vaší vysněnou postavou třeba a tak dále. Tak jo, mějte se a už fakt končím. Pa, pa, pa. Ještě takové PS, k tomu balíčku, jo, k tomu já jsem si teda vybrala program Intense, jo, tady můžete vidět, jakože Intense, takže já mám ten jakoby nejdrahší a největší balíček, nebo já nevím, jako jak se to líší, on je myslím, že delší, nebo já už nevím, ale je to prostě na vysokou nadváhu, já jsem si vzala na velkou nadváhu, máte tam prostě nízká nadváha, nějaká střední nadváha a potom ta jakoby vysoká nadváha, vzala jsem si to, protože fakt už jako mám hodně kil navíc za prvé, a za druhé vím, že mě to bude hůř schazovat, jakoby kvůli té štítné žláze, kvůli nějakým těm, prostě radši jsem si vzala prostě ten největší balík, jo, ať jako mám pro sichr a už jako to nechci opakovat, jako dělat si to znova, nebo takhle z tenhle, chtěla bych pak jako si to udržovat, jo, když se mi to prostě podaří, já to potřebuji prostě schodit, razantně, rapidně schodit a pak udržovat prostě, jo, pak už si to chci jako jenom udržovat. Takže proto jsem si vzala balení Intense, ale jsou tam i jakoby menší balení prostě, jo, pokud třeba sesete fakt jenom jakoby pár kil, tak si prostě můžete vzít ten menší, to jsem vám teda jenom chtěla doplnit a mám to teda všecko z té pilulky, dám vám odkaz dolů a no, jak co uznám za vhodné, vám dám dolů do popisku. Tak, a co vás bude třeba ještě dozajímat, tak si napište, není problém, vyhledám vám to, dám vám to tam. Takže mějte se, pa, pa.